Dobrý večer, dámy a pánové. Já děkuji organizátorům a děkuji Masarykově akademii za to, že mě pozvala na prezentaci mojí knihy, což mě samozřejmě velice těší. Zároveň bych si dovolil hned na začátku takové malé autorské ohrazení, protože jako jednak ta kniha samozřejmě není už úplně nová, vyšla přece jenom minulý rok. A není nová ani z hlediska toho, kdy byla napsána, protože jak vlastně zmiňuji i v úvodu té knihy, tak ta práce vznikla jako doktorská disertace, kterou jsem obhájil už v květnu 2005, takže jako gro té knihy bylo napsáno do jara 2005, pak jsem tu knihu po několika letech v létě 2008 sice předělával, ale už ne nějak zásadně, takže vlastně je to trošku takové ptáče, které vylétlo z hnízda už před notnou dobou, takže tím se nezříkám samozřejmě odpovědnosti za to, co v té knize stojí, a nezříkám se ani veškerých chyb, které tam jsou a na které mě už někteří recenzenti a možná i dnešní komentátoři upozorní, ale zároveň musím se přiznat, že už si ani úplně nepamatuju všechno, co jsem v té knize napsal, a tak doufám, že přece jenom ta diskuze, že budu schopen v té diskuzi reagovat dostatečně pohotově. Já jsem byl požádán organizátory, abych na úvod tedy řekl něco o té knize, řekněme o motivech, s jakými jsem to psal, o metodách nebo o perspektivách, jimiž nazírám na tu problematiku takzvaného marxistického revizionismu, tak já se omezím na několik takových poznámek, doufám, že to nepřesáhne dobu 20 minut. Já jsem se jako student nejnovějších dějin na Filozofické fakultě a zároveň student se zájmem o politické myšlení, vždycky jsem byl tak na rozhraní mezi filozofií a historií, jsem se poměrně záhy rozhodl, že bych rád dělal něco s marxismem, protože mi připadalo, a trošku mi to připadá, že ještě do dneška česká historiografie soudobých dějin trpí poněkud na to, že opomíjí nebo nestuduje dostatečně marxismus, který přece jenom byl ideovým základem státně socialistické diktatury. Ideologie, řekněme, z hlediska, převažujícího hlediska 90. let, ideologie marxismu-leninismu byla falešná a proto ji netřeba studovat. Takové bylo, řekněme, tak se mi zdálo, že bylo to převažující mínění v řadách českých historiků a možná i širší veřejnosti. Mně se zdálo, že je to chybný pohled, proto jsem si vybral ten marxistický revizionismus, který jsem už na začátku považoval, a dodnes i teda po napsání knihy o tomto tématu považuji za významnou tradici politického myšlení nejenom v Československu, ale i v celé řadě dalších zemí, zejména středověké Evropy. To za mě také vedlo k tomu, že jsem tu práci pojal komparativně, že se netýká jenom Československa, ale je do toho zahrnuté také Polsko, nebo polský vývoj a maďarský vývoj, nicméně ten revizionismus v 50. 60. letech byl, řekněme, hnutím ještě mnohem širším, zejména zde chybí, v té práci chybí další země, jako například východní Německo nebo Jugoslávie, které, pokud by se to mělo to téma vzít komplexně, revizionismus ve středovýchodní Evropě v době destalinizace v 60. letech, tak by samozřejmě ty země v tom musely také figurovat. Revizionismus jako pojem je pojem s převážně, jak asi všichni víte, pejorativní konotací, který vznikl historicky v rámci socialistického hnutí na přelomu 19. a 20. století v polemikách radikálního levicového hnutí nebo radikálních levicových hnutí v rámci sociální demokracie proti reformismu a evoluční politice typu Eduarda Bernsteina. Pozdější užívání toho pojmu revizionismu v komunistických státech vycházelo především z Leninovy polemiky s takzvaným novokantovským pozitivismem a s tím spjatými politickými proudy v rámci socialistického hnutí v prvních desetiletích 20. století. Někteří recenzenti a čtenáři té knihy kritizovali poměrně často nebo poměrně radikálně to moje rozhodnutí používat ten pojem. Takovým nejdůslednějším kritikem tohoto mého rozhodnutí užívat pojem marxistický revizionismus je Petr Uhl, který zdůrazňoval, že to má příliš negativní konotace a že vlastně ti aktéři, kteří zde v té knize pod pojmem marxistický revizionismus vystupují, vždycky toto označení odmítali, což je pochopitelné, protože to označení v 50. 60. letech znamenalo nemalé politické
nemalé politické stigma. To samozřejmě jsou relevantní argumenty pro ten fenomén, který já tady označuji, se v odborné literatuře, zejména v té cizojazyčné, používají i jiné pojmy. Používá se například pojem kritický marxismus nebo marxistický humanismus, ale tyto pojmy byly pro mou práci a já se pokusím ještě později vysvětlit, proč příliš specifické. Já tady ten pojem revizionismus používám jako pojem, který vznikl historicky, který označuje určitou formu politického myšlení, nebo chcete-li v některých zemích, dokonce třeba v Polsku, určitého hnutí. A je to tady pojem, který vznikl historicky stejně, jako vznikl v nevím, pojem marxismus nebo husitismus a další. Tak to je používán také v literatuře, mnohem častěji než té české, které ostatně příliš mnoho není, nebo slovenské, tak především v literatuře polské, maďarské, pokud vím, tak také literatuře jugoslávské. Jde tedy o komparativní práci z dějin politického myšlení ve střední Evropě období druhé poloviny 50. let. Hlavním předmětem studie je tedy zrod a první fáze takzvaného marxistického revizionismu v těchto letech. Já jsem se záměrně soustředil na toto první období, tedy poté, co jsem začal to období vůbec zkoumat, tak jsem se nakonec rozhodl, že se budu soustředit pouze na to prvopočáteční období. Těch důvodů bylo několik. Ten nejzávažnější je asi ten, že v dosavadní literatuře cizojazyčné zcela jednoznačně převažuje zájem o 60. léta, kdy ten středoevropský revizionismus nebo kritický marxismus, chcete-li, byl součástí jakoby širší evropské, nebo celosvětové diskuze. Ti lidé samozřejmě publikovali v 60. letech v zahraničí, ať už to byl Kosík, Wagner-Schellerová, Georg Lukács, Kolakovský, Baumann a další německé, anglické, francouzské publikace. Tím pádem také vznikla celá spousta literatury o 60. letech. Mně se ale zdálo už, protože můj záměr byl ten fenomén jakoby historizovat a nedívat se na něj pouze z hlediska řekněme politické filozofie, tak se mi zdálo, že pokud chceme pochopit možnosti, ale také limity tohoto kritického marxistického myšlení, pokud chceme vlastně pochopit ty limity reformního komunismu, protože to samozřejmě platí pro československý reformní komunismus 60. let, tak musíme jít trošku dál do řekněme kořenů těchto hnutí a těchto myšlenkových a politických proudů a musíme se snažit tomu. Chtěl jsem se snažit v té práci popsat především právě zrod takzvaného marxistického revizionismu. Nejvýrazněji se revizionismus a následně potom ve druhé polovině 50. let, zejména po letech 58-59, boj proti revizionismu projevil ve středoevropských zemích východního bloku, zvláště v Polsku, kde se etablovaly celé platformy, stranické platformy na bázi toho revizionistického myšlení. Méně výrazné v tomto období v 50. letech, méně výrazný byl revizionismus v Maďarsku a v Československu. Můžeme nicméně pro toto období ve všech těchto zemích, které sleduju, v té dané knize hovořit o marxistickém revizionismu ve filozofii, ekonomii, právní vědě, historiografii, literární historii a tak dále. Samozřejmě v mnohem ohledu československý tzv. Oporný proces 60. let je možno do velké míry chápat jako pokračování těch revizionistických impulzů z druhé poloviny 50. let a nikoliv náhodou ti hlavní aktéři těch vlastně diskuzí okolo revizionismu v 50. letech, jako byl Karel Kosík nebo Ivan Svitak, Robert Kalivoda a mnozí další patřili posléze mezi ústřední postavy Pražského jara, i když, jak je vidět třeba například Kosíka a Svitáka v tom roce 68 už na velice odlišných pozicích, než tomu bylo například v oné poměrně známé diskuzi o vztahu vědy a ideologie v letech 56-57. Já jsem se tedy soustředil v té knize převážně na revizionismus ve filozofii a sociologii. Opět důvodů zde bylo více, ale ten hlavní v letech 1953-4 zhruba tam to začíná až do toho roku 60, který já sleduji, ale vlastně potažmo až do roku 68-69 byl spor o revizionismus nebo spor o revizi marxismu jedním z ústředních, ne-li zcela ústřední prvek politického diskurzu v zemích státního socialismu ve střední Evropě. Tomu tak nebylo samozřejmě v Sovětském svazu, nebylo tomu tak ani v mnoha jiných balkánských zemích, ale v těch zemích, o kterých jsem se zmiňoval, tam to
Tam to tvořilo, řekněme, páteř toho, co můžeme nazvat v uvozovkách veřejný politický diskurs. Odtud také vyplývala pro mě potřeba jakéhosi analytického zacílení. Prostě není zkrátka možné charakterizovat nebo popsat, řekněme, politický diskurs v tomto období jako celek. Zvláště jedná-li se tedy o srovnávací analýzu, když popisuju nikoliv jeden národní příklad, nikoliv pouze český příklad nebo Československo, ale když se soustředíme na více příkladů, tak tam si samozřejmě je potřeba vybrat nějaké analytické zacílení. Filozofie a rodící se sociologie, jak asi někteří z vás víte, v 50. letech nebo v roce 56 vlastně došlo ke zrodu sociologie jako svébytného oboru, nebo ke znovu zrození sociologie jako svébytného oboru v Polsku. V Československu a v Maďarsku to trvalo poněkud déle, tam vlastně se ta sociologie etablovala jako samostatný obor až v 60. letech. Nicméně už v té druhé polovině 50. let se začínají rozvíjet velice významné sociologické výzkumy. Filozofie a rodící se sociologie byly jako centrální pilíře oficiální státní doktriny marxismu, leninismu, pro mě proto byly vlastně nejvhodnějším prostředkem pro tuto jakousi analytickou sondu do centra tehdejšího dobového politického diskurzu. A odtud samozřejmě poté vyplynuli také hlavní protagonisté toho mého zkoumání. V polském případě to byly filozofové Leszek Kolakowski a Bronisław Baczko. V maďarském případě to byly zejména Georg Lukács a jeho řečka Agnes Hellerová, v českém případě Karel Kosík, Ivan Sviták a Ladislav Tondl. V té dosavadní literatuře, která popisuje fenomén kritického marxismu nebo revizionismu, můžeme vidět takové dvě základní interpretační pozice, pokud jde o revizionismus, marxický revizionismus. Ta první vidí v revizionistech pouhou politickou frakci uvnitř komunistické strany, která pravda usilovala o jisté reformy, usilovala o zlepšení a jakousi demokratizaci, především vnitrostranickou, ale ve skutečnosti jejím hlavním cílem bylo udržení exkluzivní politické moci komunistů. Ta druhá pozice, taková empatičtější vůči revizionismu, vidí v revizionistech jakési demokratičtější komunisty, kteří byli věrni jakési demokratičtější variantě marxismu. Byli to bojovníci proti byrokratické diktatuře a směřovali svou politikou téměř neodvratně z hlediska těchto autorů k socialismu nebo k politice socialismu s lidskou tváří. A této interpretaci, nebo této interpretační pozici samozřejmě odpovídá i velká část československé literatury k tématu, především dobové literatury, která je produkována, mohli to tak nazvat, 68. generací nebo 68. Obě pozice, obě tyto interpretace mají přirozeně svou dávku pravdy, abych tak řekl, svou perspektivu, která je oprávněná, ale obě mají také své předsudky, které vycházejí z pravidla z určitého hodnotového nebo politického přesvědčení dotyčného autora a samozřejmě i z jeho životních zkušeností. A nemusím asi zdůrazňovat, že vlastně většina literatury, která k tomuto tématu je pořád ještě literatura, řekněme, svědků a dobových aktérů těch událostí. Ta analytická historiografická literatura se vlastně v tomto období rodí. Já jsem právě usiloval v tomto směru o jakýsi více historizující přístup. Snažil jsem se kombinovat, já to tam poměrně dost podrobně popisuju v předmluvě nebo v úvodu, snažil jsem se jakousi kombinací výzkumu ideologie ve společnosti sovětského typu, zejména o analýzu diskurzu, nebo jsem inspirován těmi přístupy, které se snaží o analýzu ideologického diskurzu a současně jsem se inspiroval některými směry současných dějin politického myšlení, toho, co se v angličtině nazývá intellectual history, což je v jistém smyslu součást mého rozsáhlejšího projektu nebo snahy, řekněme, etablovat v českém prostředí tento obor dějin politického myšlení, který u nás prakticky neexistuje, který ovšem má v Evropě poměrně výrazné tradice, zejména teda v anglosaském prostředí, teda v Severní Americe a ve Velké Británii, ale také v Německu, kde se dnes pěstuje především pod názvem nebo pod jakoby značkou dějin politických pojmů, takzvané Begriffsgeschichte. Ale překvapivě má tento podobor historiografie, dějiny politického myšlení, i poměrně výraznou tradici
Polsku, jako že je myšli političný, anebo v Maďarsku jako politika SMT-TNET. U nás v zásadě tenhle obor, ne že by vůbec neexistoval, ale téměř vymizel po druhé světové válce. Při formulaci svého metrologického stanoviska jsem tedy dospěl k pozici, která bývá v odborné literatuře někdy poněkud nešikovně, ale nenašel jsem lepší termín, nazývána jako kontextuálně konceptuální přístup v oboru dějin myšlení. To znamená, kontextuální snaží se o interpretaci vývoje politického myšlení na základě dobového politického, sociálního a intelektuálního kontextu. Tedy je zde důležitá důsledná historizace dobového politického myšlení. V tomhle se odlišuje samozřejmě od klasických dějin filozofie. Dějiny filozofie se zajímají především o ideje, samé už mnohem méně se zajímají o jejich, řekněme, dobovou podmíněnost. Ale samozřejmě nejsou to také v dějiny pouhé politiky, jestli je to teda něco, je to jakoby perspektiva, která se snaží postihnout to, co je mezi, řekněme, tím, co studují dějiny filozofie na jedné straně a tím, co studují klasické politické dějiny na druhé straně, tedy politický kontext a ideje a roli, nebo role ideí a dynamika ideí, kterou ty ideje a myšlenky hrají v politickém kontextu. A současně je tedy konceptuální, to znamená ta analýza dobového myšlení vychází z analýzy klíčových politických pojmů neboli konceptů. Já tady nebudu už rozebírat dál tu teoretickou diskuzi, kdo má zájem, může si přečíst úvod v knize. Pro mé účely stačí, když asi zmíním anglického historika právě dějin politického myšlení, nebo intellectual history Johna Pococka, který přišel s přístupem dnešní historiografii, zejména tedy historiografii raného novověku, ale myslím si, že se to rozšiřuje i dále. Přišel s přístupem, který se nazývá rekonstrukce, nebo je to takový snaha o rekonstrukci specifických politických jazyků, které vznikají v rámci dobového politického diskurzu. Tento dobový politický diskurs je přirozeně vždy nějakým způsobem předem omezený, je nějakým způsobem definovaný, což platí zejména pro veřejný politický diskurs ve státním socialismu. Marxismus, leninismus, respektive marxismus, byl jediný možný veřejný politický diskurs v celém daném sledovaném období, ale, a k tomu právě docházím na základě, řekněme, této metrologické perspektivy, v jeho rámci se díky procesům diferenciace a autonomizace, které jsou vlastní každé moderní společnosti, a není náhodou, že marxistický revizionismus se nejvíce vyvíjí v těch, řekněme, nejvyspělejších zemích střední Evropy, na rozdíl od dalších zemí východního bloku. Následkem díky těm procesům diferenciace a autonomizace dochází nebo vznikají v rámci toho oficiálního diskurzu specifické názorové pozice, které od jistého okamžiku nabývají povahu specifického politického jazyka, i když vlastně zvenku se mohou zdát jako pouhá varianta téhož. Zjednodušeně řečeno, politický jazyk, jako takový specifický politický jazyk, je definován dvěma základními kritérii. Jednak je to formulace základních politicko-filozofických principů a pojmů, které se v rámci toho stávajícího diskurzu nebo debaty vymezují proti těm principům převládající politické doktríny. A kolem této formulace, kolem těchto ideí a principů se poté soustřeďuje jistá skupina, řekněme, intelektuálů a aktivistů, kteří sdílejí podobné hodnoty a u kterých tak vzniká jistá politická identita. Druhým kritériem toho politického jazyka je poté pokus převést tyto politicko-filozofické principy do roviny veřejného politického diskurzu, respektive formulovat na jejich základě jakousi specifickou politickou doktrínu. Také z toho důvodu se vlastně soustředím především na filozofii, neboť zde je v 50. letech nebo v té druhé polovině 50. let patrná právě tato stránka, to znamená ideje, principy hrajou samozřejmě u filozofů zcela zásadní roli, ale objevuje se i ta druhá, to znamená snaha formulovat tyto základní ideje a principy, řekněme, které se týkaly v tomto období, řekněme, reinterpretace některých základních určitých prvků doktríny marxismu nebo marxismu-leninismu, formulovat je do politické doktríny, to se projevilo tedy především v polském případě, kde došlo vlastně, nebo to byl především Leszek Kolakowski, který na základě toho svého promýšlení soudobého stavu marxismu a na základě kritiky stalinismu došel tedy k formulaci, řekněme, jakýchsi základních principů politické reformy. Velice brzo byl tento jeho pokus kritizován zhora, tedy Gomulkou. Velice brzo byla celá ta reformistická větev v rámci
polské komunistické, polské sjednocené dělnické strany potlačena. Nicméně ten prvotní impuls, jednak tedy ideový a potom i programový, nezanikl a formoval v rámci polského komunistického hnutí, v rámci toho polského, té polské diskuze velice důležitý podnět pro další rozvíjení kritického marxismu a posléze vlastně už i nemarxistické opozice. K závěrům. Já tady teďka nebudu popisovat ty jednotlivé kapitoly, na to nemám čas, takže už jenom velice stručně k těm hlavním závěrům. Docházím tedy k závěru, že marxistický revizionismus již v této době, to znamená ve druhé polovině 50. let ve všech třech zemích, byl jakýmsi specifickým politickým jazykem, byť nestejně rozvinutým. Ve druhé polovině 50. let nejvíce se rozvinul v podobě nejenom ideí, ale vlastně jakéhosi hnutí v Polsku, kde tedy tvořil základ oné reformistické platformy, takzvaných Kulawianů. Více asi nemusím o tom teďka více nemusím rozvíjet. Méně potom v Maďarsku a nejméně v Československu, kde vlastně to ten vývoj jakoby z hlediska tohoto srovnání byl do jisté míry opožděný a jsou to teprve 60. léta, která vlastně plně rozvíjejí ty impulzy revizionistického myšlení a revizionistických diskuzí z 50. let. Vznik tohoto specifického politického jazyka marxistického revizionismu souvisel se zásadní krizí systému, která následovala po smrti Stalina a především po 20. destalinizačním sjezdu komunistické strany Sovětského svazu v únoru 1956. Při charakteristice toho základního rámce, ve kterém revizionismus vzniká, se opírám o koncept legitimity, tedy především o Maxe Webera, respektive legitimizace státně socialistického režimu. V roce 1956 dochází tedy k zásadnímu otřesu legitimity, a to ve dvojím smyslu. Jednak dochází ke krizi legitimity toho socialistického projektu ve vztahu stát a společnost, zejména v Maďarsku a Polsku. Víte, že tam dochází k dělnickým bouřím, posléze také k bouřím intelektuálů v Polsku, tzv. Polský říjen 1956. V Maďarsku přímo dochází k lidové revoluci, kdy samozřejmě následkem toho je ztráta, následkem toho vyústění, a zejména v toho vyústění v Maďarsku, tedy, kde to bylo potlačeno rudou armádou, samozřejmě je ztráta podpory velice důležitých sociálních skupin ve společnosti, které dosud režim podporovali nebo se s ním nějakým způsobem stotožňovali. Ale důležitější ještě v tom roce 1956 a v jeho následcích z hlediska mechanismu fungování režimu je krize legitimity uvnitř komunistické strany, to znamená krize legitimity ve vztahu mezi politickým vedením nebo politběrem na jedné straně a kulturní elitou, což jsou právě tyto, řekněme, většinou převážně mladší marxističtí komunističtí intelektuálové. 20. sjezd odhalení kultu, takzvaného kultu osobnosti a zločinů stalinismu, který přispěl ke zpochybnění projektu socialistické revoluce v řadách hlavní struktury moci, to znamená v řadách komunistické strany. Vznikl tak nezadržitelný rozkol, který se vlastně ve všech těch zemích, o kterých mluvím, už nikdy nepodařilo zcela zacelit. V tomto okamžiku se radikálnější část stranické inteligence cítila potřebu vyrovnat se se stalinismem, vyrovnat se jednak se stalinismem jako jakousi historickou zkušeností komunistických stran a komunistického hnutí, ale vyrovnat se stalinismem taky z hlediska, řekněme, své osobní vlastní identity, protože celá řada těch radikálních intelektuálů, o kterých je řeč, měla poměrně nezanedbatelnou osobní, nechci říkat vinu, ale osobní podíl na formování stalinistických kulturních politik na konci 40. a začátku 50. let. Také z toho důvodu a vlastně mám tam v té knize zařazenou kapitolu, která popisuje tyto zavádění, řekněme, zavádění těch komunistických revolucí ve sféře, v intelektuální sféře a také aktivitu některých těchto intelektuálů v tom období 40. a 50. let. Takže šlo vlastně o jakousi reflexi stalinismu z hlediska, řekněme, kolektivní zkušenosti, ale zároveň i z hlediska své vlastní identity. Kritika takzvaného kultu osobnosti byla samozřejmě všeobecná, všichni, včetně vedení, včetně prvních tajemníků se přiznávali ke kritice, nebo se nějakým způsobem hlásili ke kritice kultu osobnosti, ale tito radikálové, tedy pozdější revizionisté, jdou daleko za tu oficiální destalinizační politiku, snaží se tedy formulovat svébytný politický projekt, který směřuje k obnově původních cílů socialistické revoluce, odtud také název té knihy
hledání ztraceného smyslu revoluce. Tento jejich postoj, toto jejich, jakoby, toto jejich reformulace a aktivita jim od poloviny roku 57 vynáší sílící kritiku ze strany vedení a ze strany stranického aparátu. Nastává boj proti revizionismu, který dostává velice důležitý impuls zejména po tzv. Moskevské poradě komunistických a dělnických stran v listopadu 1957. Následkem této propagandistické kampaně, která míří vlastně do vlastních řad, dochází k další názorové a politické diferenciaci. Je to velice dynamický proces, kdy na jedné straně tedy jakoby formují a identifikují ty skupiny revizionistů a revizionistické některé dokonce časopisy, například v tom polském případě. A na druhé straně se formuluje jakási ne zcela jasná, poměrně celkem vágní, ale přesto zřetelná varianta, politická varianta stranického konzervativismu nebo byrokraticko-etatistického konzervativismu, který je vlastní těm politickým vedením. I tyto dvě názorové pozice a jejich jakoby vzájemné formování a vzájemné stýkání v druhé polovině 50. let se tedy pokouším v té práci ukázat. Tento proces je v zásadě ve všech zemích stejný, je tedy minimálně srovnatelný, zároveň tam samozřejmě panují velké rozdíly, které vycházejí jednak z rozdílné politické situace. V Polsku byla ta situace mnohem liberálnější už vlastně od poloviny 50. let, v Maďarsku byla ta situace samozřejmě ovlivněna způsobem, jakým došlo k potlačení maďarské revoluce. V některých případech, teda hlavně v tom maďarském případě, hrály samozřejmě velice důležitou roli také, řekněme, individuality těch jednotlivých marxistických revizionistů. Zde mám na mysli především Georga Lukáče, který na rozdíl od většiny těch mladších a mladých marxistických radikálů byl v té době už nejenom ostříleným stranickým bojovníkem, ale především to byl marxistický filozof světového formátu, takže tam ta role Lukáče v těch kampaních, ale i v celkovém formulování těch debat byla poměrně jiná. A jednak samozřejmě v těch jednotlivých zemích byly i rozdílné nebo specifické kulturní tradice. V Maďarsku docházelo už v těch 50. letech k navazování na jisté anarchistické tradice Erwina Sabo a podobně. V Polsku, především Edvard Abramovský, což nebylo tak patrné v tom československém případě, ne zase na druhé straně. Velice důležitou roli už v těch 50. letech hrála tradice, například tradice levicové avantgardy a tak dále. Hlavní přínosy té knihy, myslím, to musí zhodnotit je jiní. Osobně se mně zdá, že je to vlastně první práce, která vysvětluje komplexně vznik revizionismu jako důsledku především procesu vyrovnávání se se stalinismem, tedy vlastně důsledek procesu základní krize komunistické identity a jak jsem zmiňoval, šlo o krizi identity jak kolektivní, tak individuální. Za druhé vysvětluje ho z hlediska dynamiky tehdejšího politického diskurzu, která vlastně vede k ustavení dvou či více křídel v rámci toho komunistického establishmentu. Na jedné straně jsou zde tedy ty revizionističtí vyzývatele nebo challengeři, na druhé straně jsou zde konzervativci, kteří se částečně rekrutují z bývalých stalinistů. A na třetí straně v některých případech, jako v tom maďarském nebo polském, se zde formuluje jakési pragmatické křídlo, většinou tedy ve vedení, které se snaží vyvažovat mezi těmi různými skupinami a prostředími v rámci strany. Kádár i Gomulka byli v tomto velice vlastně pragmatičtí a taky velice schopní. Za třetí, ta kniha nebo ten popis revizionismu zároveň se snaží neopomíjet působnost dlouhodobějších politických tradic, když si myslím, že tady v této oblasti zrovna by se dalo ještě něco doplnit. Z obecnějšího hlediska, tím už opravdu končím, si myslím, že je důležitý ten komparativní rozměr, protože národní historiografie, zvláště v soudobých dějinách, jsou velice sebestředné, když se podíváte na tu produkci, která dneska vychází, nejenom v Česku, ale i na Slovensku, v Maďarsku, Polsku, tak většina těch prací, drtivá většina, 95% těch prací je zaměřená ten jeden národní případ a vlastně odhlíží nebo nezajímá se tolik o to, co bylo okolo a na to, zda se některé ty věci vyvíjely také podobně nebo odlišně v jiných zemích.
A snad to též pomohlo ukázat, že studium politického myšlení, a to i v období zdánlivě myšlenkově sterilním, jako je doba rané destalinizace, může být vlastně přínosné a zajímavé, ale to už je na posouzení. Děkuji za pozornost.